Základní a mateřská škola v Prušánkách slaví 50 let. Ku příležitosti významného výročí si pedagogický sbor společně s dětmi připravili velmi zajímavý a nabitý program. Škola slaví výročí 50 let vlastně této budovy, kterou vidíte za mnou. Škola už v Prušánkách má tradici mnohem delší, ale tady tato budova je teda 50letá. Jaký program k této příležitosti jste připravili? Tak dopoledne jsme měli pro žáky projektový den, kdy za náma přijeli zvířecí kamarádi, vlk, liška, husky spřežení a dravci a sovy, takže to byl takový dárek pro děti. A teďka odpoledne je tady den otevřených dveří spojený s těmito oslavami a vlastně děti si připravili program s vyučujícími a je to takové otevřené, aby si každý mohl zažít, co se ve škole děje. Děti něj vyráběli, vařili, výukové programy nejnovější budou předvádět, aby jsme vlastně, aby i ty rodiče viděli, že už se dneska jako neučí v sedě se založenýma rukama. Kdo připravil tady vystoupení s dětmi? Připravovala to hlavně paní učitelka Jevčaková, která vedla děti, co se týče zpěvu. Byli to žáci od jedničky až do devítky, různě nazbíraní a opravdu měli zkoušky jenom od toho září. Takže vlastně moc těch zkoušek neměli, ale myslím si, že se hrozně moc posnažili a bylo to šikovné. Takže jako různý průřez a paní Čuka je tady nová, takže ona vlastně začala s nima pracovat až teď od září. A potom měli mravenečci svůj mravenčí tanec a to připravovali paní učitelky z prvních tříd s prvňáčkami. Program nebyl pouze venku v areálu školy, ale mnoho zajímavého se dělo uvnitř školy. Ve vestibulu je fotokoutek, kde si můžete na Polaroid zrovna hned udělat fotku a za 20 korun máte památeční fotografii. Celou stěnu a všechno připravovali žáci, takže i výzdobu. A potom v ateliéru tam jsou nějaké reklamní předměty, které taky žáci vyráběli a některé teda ne, ale jako je to vesměs jejich práce. Dále je tam blešák hned pod schodami, kde jsou starší věci, s kterými jsme vlastně se setkávali my ve škole, takže můžete si je prohlédnout, můžete si taky něco zakoupit, když vás něco zaujme. Pak dál tam máme nějaké vaření punče, z boku školy máme sázení kytiček, zase si svou kytičku výroční, pak je tam výstavka hraček, které děti donesly, že je mají doma, s kterými si hráli jejich rodiče. Takže taková sbírka starších věcí. V prvním patře můžete prohlédnout si, jak funguje 3D tisk. Máme tam nějaké klíčenky a nějaké jiné upomínkové předměty, které vyrobili vlastně žáci, je vyrobili na té 3D tiskárně. A pak jsou tam ty představené výukové programy a je to nazváno jako zpátky do školy. Základní školu čekají velké opravy a proto i veškerý výtěžek ze zakoupených výrobků poputuje na opravu školy. Obec vlastně na začátku září zřídila transparentní účet pro naši školu, kde může kdokoliv přispívat na opravu školy a děti sami vymysleli, přišli s tím, že tady ty výrobky a různé pochutiny a vlastně cokoliv, co si tady od nás odnesete a za co hodíte korunku do skleňáku, jak my říkáme, tak vlastně tady tento obnos bude věnován na tento transparentní účet pro naši školu a na její opravu. Na akci nemohl chybět ani pan starosta Prušánek Zbyněk Němeček, který nejenže se ujal slavnostního aktu zasazení stromu ginkgo biloba jako symbolu vzdělávání, ale také se věnoval pozvaným VIP hostům, aby se s nimi podělil, jaké opravy školu čekají a co je zde největším problémem. Tady tu naši 50-letou budovu trápí hlavně nestabilní podloží, které si s tou budovou hraje a působí tady trhliny, jaké vidíte třeba za mnou, působí je na hodně místech. My sledujeme pravidelně, vyhodnocuje je statik, některé místnosti máme i zavřené, nicméně ta škola v současné chvíli ten provoz tady za těchto podmínek může být, ale musíme co nejdříve spustit opravy, velmi rozsáhlé opravy, velmi nákladné opravy, na které potřebujeme peníze a vyhlásili jsme kvůli tomu i veřejnou sbírku, takže děti se pravděpodobně chtějí zapojit do veřejné sbírky a chtějí tu svoji školu, kterou mají rádi, podpořit. Je třeba šance i nějaké dotace? Šance dotace je nyní velmi nejistá,
protože dotace se snižují, dotace na školy sice sem tam jsou, nicméně ten přetlak těch žádostí je hrozně veliký, hrozně moc škol. My máme v republice 4000 základních škol, což je opravdu velké množství a skoro všichni chtějí něco zrekonstruovat, něco opravit. Takže v této konkurenci my bojujeme, je to těžké. Proto jsme i vyhlásili tu veřejnou sbírku a snažíme se usilovat o různé podpory i z jiných zdrojů, než jenom čistě ze státních dotací nebo evropských dotací, ale snažíme se požádat i podnikatele z okolí, i fyzické osoby, aby nás podpořili a pomohli nám tu školu opravit. Máte už nějaký finanční odhad? Ten odhad se pohybuje nyní kolem, ten optimistický, kolem 70 milionů korun, a to včetně teda té provizorní školy a tady těch věcí okolo. Nicméně ten rozpočet ještě nemáme, na projektu se pracuje, takže těžko předjímat, jak to ve finále dopadne. Budeme moct držet pěstí základní škole v Prušánkách, aby se obci podařilo sehnat finance na nezbytné opravy školy, ve které se učí okolo 250 dětí. A to dětí šikovných, které se nebojí přiložit ruku k dílu, aby svou školu pomohli zachránit.